Řezník. Rodiče připravují pro děti nechutnou snídani. Ho, kdo chce trochu marihuany? Cože? To říkám jen tak, jinak by nepřišli, víš. Gwendu, že jsi si zase hrála s fixama. Mami, prosím vysvětli tatínkovi, že to není fixa. Oh, opravdu je možná nemocná. Neštěstí, vím kam zavolat. Tiu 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 tiu. Vepřové uzeniny a jiné pochutiny. No poslouchejte, moje dcera je asi nemocná. Můžete mi pomoct? Dobře, přijedu se na ní podívat. Naschledanou. Ježišmarja, kde je? Tak která Gwenda je v posledním tažení? Táhněte pryč. Tak to bude chtít něco silnějšího. Ty mrcínu jedna papulnata. No je opravdu v posledním tažení. Navál mi medicínu, ty medvěde. Ale Gwendo. No tak medicínu tady přímo nemám, ale mám tady marinádu. Marináda, hihi. Ano, ano, marinované kotletky jsou moc dobré. Foj, to je hnus. Hele, ale trochu slušnosti, ty prase jedno potetované. Měli jste pravdu, je opravdu v posledním tažení. Takže to bude do rovných 500. Takže opravdu 500? O, to potvrdí kvalita masa. Ozve se vám náš soukromý řezník. Ďábla na vás! I na vás a na celou vaši firmu! Byly to opravdu jenom červené fixy. Ale, jak řekl doktor, si v posledním tažení. Aaaa, je to fixa! Ty prase jedno pitomé. Ale není. Nedělej si tady ze nás srandu. Aaaa, může přijet moje kamarádka? Zděla prdel, ne, jdu do hospody. Ale putine. Samozřejmě, že může. Kdo tady zase odravuje? Gwenda chce kamarádku. Ty pičo, tady bez jistý. Ahoj, Rafaelo. Co se děje? Poslouchej, mám na obličeji červené tyčky od Fixy. Ale všichni... Nějaký problém. Poslouchej mě. Všichni si myslí, že jsou to pupínky. A to je prdel. Oh, tak já si to budu myslet taky. To si ze mě děláš asi prdel, ne? Poslouchej, byl u mě doktor a řekl, že jsou to pupínky a že jsem v posledním tažení. Potřebuji říct, co to znamená. To vůbec neřeš, hned jsem u tebe. Jo, teda říkám, vezmu si oblek. Celá rodinka čeká na návštěvu. Jo, to je ono. Ježišmarja, to je bordel. Ahoj, Gwenda. No dobrý den. O 5 minut později. No vidíte, sestřička už je tu. Ozval už se řezník? Já nevím, já jsem pouze kamarádka. Takže nevím. O, moc se omlouvám výsosti. Jsem dnes nějaký retard. Můžete rozhovor. Taky. Ale putine. Tak, už se ozval řezník? Máte hotové maso? Počkat, co je se řezníkem? Ty svině. Počkej, ty jste řekl ty svině? A ty, jako já? Kdo si se mnou jde zakupat na zahrádku? Je to fakt super. Já taky. Ty sele jedno pitomé. Jaj.